Monica and I'm 13 years old. I'm Czech. I speak Prague Czech. 1. Žena jí rýži. 2. Žena jí chléb. 3. Žena vaří rýži. 4. Muž vaří rýži. 5. Krásná květina. 6. Ošklivá květina. 7. Krásná rostlina. 8. Ošklivá rostlina. 9. Ve městě. 10. Ve vesnici. 11. K městu. 12. K vesnici. 13. Kdo jí rýži? 14. Co jí muž? 15. Kdo peče chléb? 16. Co peče Marie? Or co Marie peče? And extra in the end one base. Rýži jí žena. 2. Chléb jí žena. 3. Rýži vaří žena. 4. Rýži vaří muž. Thanks for watching.